ani očko nenasadíš, protože to je udělává. Nebudu to dělat. Hoši, já jdu do píše. Dítě. Já jsem klidnej. Děťátku. Maminko, kolikrát jsem ti říkal, že už mám svůj vlastní rozum. Aby ta ubohá Šárka nedopadla jako ty. Vzpomeň si na svou ženu. Nejdřív tě potahala, no pak si klidně umřela. Však si to zažil na vlastní kůži. Jozífku, auto je snad tohle, ne? Mami, je mi zase nerad. Říkal? Nechcete harmonium? Ne. Kde je? Kde je? Kde jste kdo? Kdo je kdo? Hledám toho lumpa, co se slízá s mou dcerou. Tak to nemůže být rozhodně zde, pane. Tento objekt je přísně střežen. Zde neprojde ani myš, natož dcera. A co je tohle? To by mohl být rum. Ovšem bývalý. A co je tohle? No ovšem, to jste mohl říct hned, pane Fišárek. Chcete kousnout? Ne. Paní matka pana ženicha čeká za rohem v restauraci. Já vás seznámím, chcete? Ne. Já se s nikým seznamovat nebudu. Bude lepší, když ho tam odvedu, aby nám cestou neutek. Já jsem říkal, že jsme měli vzít toho klidnějšího. Já nikam nepojedu. Neodmlouvat. Já mám auto v nepořádku, já nikam Jedem. Nepojedu. Nikam se nejede. A rovně a za rok. Před vyvozem mě to nějak cestou hrašilo. A co pak máte za auto? Škodovku. A já taky. Mě ovšem chodí jako hodinky. Ale mrknu na to. To jsem blázen? Podle mě je to špatný předstih. Jak dlouho ji máte? Sotva čtvrt roku. Nejvíc mě mejlí ten motor. Já ho mám u škodovky vzadu. Já přece taky. S váma já lepsina, pane Fišárek. Představ si, že... Podívej, já ti musím ecovat. Protože... No co? No, protože mi to žereš, no. Asi má pravdu. A co ty máš proti mně? Ty víš moc dobře. Však ty víš. To je konec. Božka si myslí, že zase někde chlastám. A já zatím pracuju.
Kdo to kdy viděl? Pak, že neumím makat. Podívej se, Růženko, jak vypadám, teď jsem na to sám. To určitě. Porval se z hospodě, ty zvíře. Tak dělej. Co to tady máš, holíčku? No vidíš, jak se dřu. Nechceš si odpočinout? Pojď. Pojď si na chvíli lehnout. No pojď. Další do druhé jámy. To už je z Petříkova všechno. Vy si snad děláte legraci. Ne, vážně.